Stalo se něco, slečno? Nic, pane řediteli. Moje neopatrnost. Musíte být trpělivá. Je to má povinnost, pane řediteli. To je nějakej květci, to je hrozný. A Mělo jsem milého parukáře. Zde je to prosím vybaleno. Děkuji vám. Prosím. Prosím. Ty jsi neodešel, tati? To jsem já, pane Nore. Přát se ti? Ano. Abyste zaklepala, než li vstoupíte. Promiňte, prosím. Chcete něco přečíst? Ne. Děkuji. Ale smím-li vás o něco prosit, zbavte se nějaké nepříjemné vůně, je toho plný pokoj. A vůbec myslím, že máte mít jiné povinnosti jako ošetřovatelka, ne? Bude nejlépe, nechám-li vás o samotě. Pane bankéři. Ano, ano. Děvčata, to je burda.